Festival zážitků je unikátní českopolský projekt, jehož cílem je nabídnout co nejvíce zážitků souvisejících s kulturním odkazem regionu. Na každém z 8 míst je připraven zážitkový program, který se opakuje v určitý den v týdnu po celou dobu letních prázdnin. Pojďte spolu s námi za zážitky, které vám představily proslulé osobnosti či pozoruhodné vojenské události. V roce 2020 to budou akce zaměřené na tradice –